Ukážeš, jak umíš poslouchat? Pojď, pojď sem. Pojď, tak hodná. A koní, sedni si, sedni, sedni. Na, hodná. Tak, sedni. Sedni si, koní, sedni. Lehni. Ne, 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 lehni si. Tak, hodná. Tak, a koní. Zatancuj. Ještě, no tancuj. Ještě tancuj. Ještě. No ještě. No hodná holka. Tak, hodná koní. Tak, a konísku. Sedni si, sedni. A dej pacičku, dej. Pacičku, dej. Pacičku. No jo, pacínka, hodná. Tak, a koní. Konísku. Sedni si. Sedni. A dej pacičku, dej. Dej pacínku, hodná holka. A lehni si. Lehni. Hodná, na. A koní. Zatancuješ ještě. Hop. A ještě, no hop. Hodná, ještě. Tancuj. Ještě, ještě. Tak. No hodná, hodná holka jsi. Hodná. Tak. A koní. Naposledy sedni. A zatancuj. A hop. Ještě. No hodná jsi. No hodná koní.